sportování v naší metropoli téma pořadu Praha v pohybu, který právě začíná. Vítejte u něj. Sokol, nejstarší česká tělocvičná organizace, která má u nás tradici už od roku 1862. Jejím posláním od samého začátku bylo přispívat k všestrannému rozvoji člověka po stránce tělesné i morální. Dnes dává Sokol sportovcům především prostor pro cvičení, a to v nejrůznějších oddílech. Tělovýchovná jednota Sokol Praha Staré město vznikla 6. září roku 1894 a v současnosti patří mezi vyhledávané sportovní organizace. Patří do takzvané župy, laicky řečeno skupiny Jana Podlipného, která je v posledních letech v hodnocení České obce sokolské na prvních místech v úspěšnosti i oblíbenosti. U nás v Sokole se snažíme děti vychovávat tak, jak to bylo podle Tyrše, i nejen cvičebně, ale i prostě duševně. Takže kromě cvičení mají během roku různé soutěže, plnějí Tyršovu stezku, musí třeba napsat příběh, máme mikulášské hry, různé orientační závody. Tento oddíl cvičí v základní škole Vodičkova a v letních měsících také na hřišti základní školy Křesomyslova v Praze 4. Cvičíme dvakrát týdně, je to určené pro děti od zhruba první třídy základní školy až do třeba 16, 17, 18. Kolik vám je let, můžete přijít cvičit, protože Sokol je všestranný úplně pro lidi všeho věku. Sokol je zaměřený také na děti v předškolním věku. Ty zde mohou cvičit v menší tělocvičně se svými rodiči. V úterý cvičí s náma i rodiče a děti a ty cvičí právě ve vedlejší tělocvičně současně s těma většíma, takže je to výhoda, i když mají dvě děti, třeba staršího a toho malinkýho, takže cvičejí vlastně oba ve stejný čas. Oddíl se účastní také závodu všesokolské všestrannosti. Ty obsahují gymnastiku, atletiku, šplh a plavání. Nejmladší žactvo a předškolní děti soutěží navíc v míčovém trojboji. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Lidé v Praze zažili hokej trochu jinak. V metropoli se totiž konalo mistrovství České republiky v rybníkovém hokeji. Po Slovenské republice se tak i v Česku utkali ti nejlepší. Tři nejúspěšnější týmy z obou zemí zamíří na mistrovství světa do Kanady. Mistrovství České republiky v rybníkovém hokeji má své vítěze. Loňské první místo obhájil tým Staré pušky ze Žďáru nad Sázavou a nechal tak za sebou na druhém místě tým první Lajna z Oseku nad Bečvou. Tak pocity jsou úplně skvělý, protože vyhrát jakoby po druhý obhájit je to vždycky těžší, než vyhrát po prvý, takže určitě skvělý. My jsme v průměru 40-letý chlapy. Máme ten název Staré pušky, takže určitě jsme si sáhli na dno a o to víc nás to těší, že jsme to dokázali. Ale super akce, zase to posouvá hokej trošičku někam dál. A lidi, super organizace, mi to přišlo, vyhrál zkušený manšaft a příští roku potrénujeme. Já myslím, že tohle je výborná akce a těším se, snad se do té Kanady taky kouknem a klukům přeju hodně štěstí, ať obhájou titul. Za mě super, ale strašná únava teda, nečekal jsem, že to bude tak náročný. Postup do finále ale nebyl pro vítězný tým jednoduchý, nakonec rozhodl pouze jeden bod. V semifinále jsme vyhráli na zlatý gól vlastně, kdy Jirka Plachej to rozhodl nádherným gólem po dobrý akci a to byl asi nejdůležitější zápas turnaje, protože tenhle ten zápas už nebyl tak složitý. Ti kluci z toho semifinále, to bylo tuším z Chomutova, tak ty hráli výborný hokej, ty jako paráda. Klobouk dolů před něma. Před Českou republikou se v soutěži utkali také týmy na Slovensku. Organizátoři hodnotí tento ročník jako vydařený. Do budoucna by ale chtěli soutěž v obou zemích ještě rozšířit. My chtěli jsme, že by bylo trochu úspěšnější. Před rokem jsme měli 24 týmů, tohto roku se přihlásilo těž 24 týmů. A máme 15 nových a 9 pôvodných tímov. Ja som skoro očakával, že to bude naopak, ale z nejakého dôvodu to je tak. Je to otvorená súťaž, sú vítaní aj amatéri, poloprofíci, profíci. Do ďalších rokov chceli by sme mať viac tímov, jak v Čechách, v Prahe, tak aj na Slovensku, aby to exponenciálne rástlo. Možno ďalší štát, ale to je teraz skoro. První tři nejlepší týmy teď čeká malý odpočinek a pak už se budou připravovat na mistrovství světa, které proběhne v únoru v Kanadě. Jan Varga, Televize Praha. Flowin. To je moderní tréninkový systém, který dokáže nahradit veškeré fitness aktivity. Je založen na přirozených plynulých pohybech, bez zatížení kloubů či doskoků a využívá pouze hmotnost vlastního těla.
Tentokrát jsme se s naší kamerou vydali do pražských Klánovic, do cvičícího studia JUN, abychom vám představili takzvaný Flowin, tedy moderní tréninkový systém, který dokáže nahradit veškeré fitness aktivity. Tak já bych vám teď ukázala, jak to funguje. Tak, vezmeme si ty handy a zkusíme třeba posilování zatím jenom rukou zad ramen. Takže my půjdeme do pozice polovičního prkna, můžeme i samozřejmě celého prkna, ale to už je těžší, to už je pro pokročilý. My začneme na kolenou a posilujeme hezky ruce. Takže dejme tomu triceps, můžeme udělat jenom tricepsový klik a do toho můžeme zapojit dále, i že jedna ruka půjde hezky do strany, zabereme, nesmíme se naklánět a zase naspátek. Flowin funguje na bázi pomalého a plynulého pohybu a jeho účinky se projevují v mnoha oblastech. Například zlepšuje stabilitu, celkovou hybnost, rychlost i sílu. Největší výhodou toho Flowinu je, že máte vlastně veškeré cvičení na jednom místě. Posilujete nohy, ruce, střed těla, úplně všechno na jedné podložce. Nemusíte nikam lítat. Když jsme začínali s Flowinem, tak to moc lidí neznalo. Postupem času se přišli podívat, zkusili si to a tenhle moment už je jich opravdu hodně, ty hodiny jsou plné a je to u žen velice oblíbené. A nejen u žen, u některých mužů také, protože samozřejmě je to úplně něco jiného, než když posilujete jiným způsobem, tak tady opravdu ten kluzký pohyb s vlastním tělem je úplně něco jiného. Cvičení Flowin vzniklo ve Švédsku. Tuto speciální tréninkovou metodu tam vyvinuli elitní desetibojaři. Dnes se z cvičení těší lidé v celé Evropě, a to jak profesionální sportovci, tak úplní začátečníci. Ti mají navíc v klánovickém studiu JUN první lekci Flowinu na vyzkoušení zdarma. Natálie Forsterová, Televize Praha. Universal Check Test. To je 20 disciplín, které prověří sílu, rychlost a vytrvalost závodníků. Tento test sportovní všestrannosti proběhl v areálu České zemědělské univerzity a naše kamera u toho samozřejmě nemohla chybět. Už od roku 2013 se konají závody Universal Check Test. Během jednoho dne si tu účastníci vyzkoušejí svoji sportovní všestrannost. Vždycky máme vymyšlenou sérii disciplín, který ten den zvládneme. Dneska jich máme 20 před sebou. Začali jsme plaváním, ještě nás čeká sprint, gymnastika, je v tom šplch na laně, kliky, dřepy, všechno, co vás napadne takového, že to člověka bolí. Podle organizátorů je k účasti potřebná hlavně odvaha. Spousta lidí je v něčem dobrých, máme tady mistry světa na různé disciplíny, máme tady lidi, kteří si sportují pro srandu, ale každý máme to svoje bolístko a v tom je vlastně najít tu odvahu jít do toho, co vlastně neumíte. Cesta účastníků k titulu Universal Check není vůbec jednoduchá. Celkem je 20 disciplín, abyste získal titul Universal Check, tak jich musíte 15 splnit v limitu a pro představu třeba 20 zhybů během 60 vteřin, plavání 100 metrů, minuta a půl. Takže ty limity jsou v podstatě postavené tak jako pro všeobecnou zdatnost, ale je to o tom zvládnout těch 20 disciplín za jeden den. Jednou z disciplín byl i plank. Účastníci museli pro splnění limitu vydržet v této pozici 3 minuty. No, nejvíc se těším na všechno, co je spojené se street workoutem a kalistenikou, takže zhyby, stojky, maslapy, vlajky a tyhle věci. No, nejvíc se těším na plavání, protože jsem plaval naposledy asi před 10 lety. Obávám se z chybu asi nejvíc a těším se na TRX-ko a různý takové disciplíny silový. U mě jednička TRX-ko, ta naše disciplína. Každopádně souhlasím s holkama, za mě taky TRX-ko a bojím se teda určitě taky těch schybů. Já se těším spíš na ty vytrvalostní věci, tam si trošku víc věřím, ale tam, kde to bude víc na ruce a tyhle ty, tak tam úplně nevím, tam se nechám překvapit. Jednotlivé disciplíny se rok od roku mění. Zatímco loňský ročník byl jednodušší pro atlety, ten letošní vyhovoval především těm, kteří preferují gymnastické disciplíny. Lukáš Kubát, Televize Praha. Doběhli jsme za cílovou pásku a já se s vámi loučím. Mějte se krásně, hýbejte se a nezapomeňte, sportu zdar!